Inkluzivní vzdělávání jako strašák dětí i rodičů. Tak ho líčí někteří politici a část veřejnosti. Inkluze přitom není nic nového. Do běžných škol už chodí tisíce handicapovaných dětí. Novela školského zákona, která začne platit v září, má pomoct hlavně ve snadnějším získání peněz na jejich potřeby. Jestli rodiče pošlou své dítě do běžné základky nebo do speciální školy, zůstane i nadále jejich volbou. Tak proč tolik obav? Natáčela Kristýna Ciroková. Hezky ještě. Jo. Je. Je. Jeli. Bartoloměj Hruš je 9letý kluk z Liberce. Narodil se se vzácnou genetickou vadou, takzvaným Williamsovým syndromem. Má lehký mentální handicap a nejen to. Přesto je druhákem běžné základní školy. Ty výsledky, které Bart ve škole má, nás strašně překvapily. Díky tomu, že ho děti hodně motivují, tak on vlastně dokázal věci, které od něj nikdo nečekal. V první třídě jsme měli umět 12 písmenek přečíst a napsat a uměl celou abecedu. Bez asistentky by to ale nešlo. Sedí s ním v lavici a pomáhá mu udržet pozornost. Když je třeba, pracuje s ním samostatně, tak, aby Bart ostatní děti třeba nezdržoval. Tak pojď a nahlas. Poslání se po zahradě. Není nejhorší, opravdu není nejhorší. Protože jsou tady děti, které ta rodina se jim tolik nevěnuje. A někteří jsou i v tom čtení horší než Bart. Bartovi se to povedlo. Vedení školy má přesto strach, co od září přinese novela školského zákona a takzvané inkluzivní neboli společné vzdělávání. Mýtů o inkluzi se traduje hodně. Já se obávám toho, abychom se nedostali do stavu, kdy najednou se začnou hromadně děti, které v tomto okamžiku jsou vzdělávány v nějakém tom jiném proudu, než v tom proudu běžné školy, začnou hrnout do těch běžných základních škol. Nic takového nehrozí, říká ministerstvo školství. Už teď totiž děti s různými handicapy do běžných základek chodí. Je jich tam dokonce víc než ve speciálních školách. Ministryně Valachová odhaduje, že se jejich počet od září zvýší jen o desítky, možná o stovky. Například děti s lehkým mentálním handicapem chodí dnes do běžných tříd už víc než 1400. Ovšem jen po doporučení ze školské poradny, které například těžce mentálně postižené dítě nezíská a učí se ve speciální škole, kam ale můžou chodit i ostatní. U nich je to jen na volbě rodičů. Je to jejich právo, mimo jiné již od roku 2004, kdy jsme školským zákonem přiznali právo na vzdělávání ve spádové škole všem dětem. Přesto dosud ne všechny děti uspěly. Problém je v penězích. Asistenta pedagoga bychom měli získávat lehčím způsobem a měl by být dostatečně financován. My ho teď získáme, ale není dostatečně financován. A právě to je gro tak diskutované novely. Kde vzít peníze na asistenty a další výdaje pro handicapované dítě? Školy je od září dostanou přímo z rozpočtu ministerstva školství. Ministryně slibuje, že peníze sežene. Tam, kde školské poradenské zařízení doporučí asistenta pedagoga, tak musí být finančně ty prostředky zajištěny. Tak to prostě je. Snižování nerovnosti ve vzdělávání je vzdělávací cíl nebo cíl vlastně, který je společný všem vyspělým zemím. To není žádné specifikum České republiky. Je důležité prostě naučit všechny ty společenské vrstvy žít spolu. V jedné chvíli schválili tento zákon a o pár měsíců později vyzývají k jeho de facto nenaplnění nebo k odsunu jeho platnosti. Myslím, že to není dobrý obrázek toho, v jakém stavu je určitá část poslanecké sněmovny. Pokud se na něco vzpomínám, tak vím, že ta rozprava poslanců a poslankyň byla spíše taková, že se všichni předháněli, aby byli inkluzivnější než inkluzivní, takže moc tomu nerozumím, co se tady stalo v tuto chvíli. Základní škola v Trmicích na Ústecku. Spolu s 230 zdravými sem chodí i 70 dětí se speciálními potřebami. Dvě z nich jsou lehce mentálně handicapované. Funguje to. Ředitelka školy za to loni v prosinci od americké ambasády dostala cenu Alice Garrick Masarykové. Škola má připravit děti po všech stránkách co nejlépe na život.
Má se tak dít v prostředí, které odpovídá realitě života a tou realitou života je tato různorodost, tato odlišnost. A přesně to vidí učitelé inkluzivních škol ve svých třídách. Ukazuje to i anketa mezi spolužáky Bartoloměje Hruše. Nejdřív nám taky přišel jako divnej, ale je dobré, docela dobře háže na to, že se špatně narodil. Jakože je dobrý, nejlepší, kamarád na všech. Jaký je Bart klub? Hezký, dobrý, zajímavý. Potřebuje někdy Bart od vás pomáhat s něčím a s čím mu třeba pomáháš? On všechno zvládá sám.